Dárek párek lidí, já vás vítám u dalšího videa z pořadu PMPlay, jsme jmenem Marty a dneska tady máme další partíček na Need for Speed 2015. Tak jak můžete vidět, máme zase opět převrapováno. Jsem trošku předělávač, no, jako já za to nemůžu, to je prostě nějaká asi nemoc. Ale každopádně našel jsem pěkný vrapíček po dlouhé době, takže, nebo teda po dlouhém hledání, takhle. Což vlastně docela úspěch. Protože a jelikož, shit, teďka nevím, jaký kolo mám vepředu, není možný, ale tak jo, dejme tomu, že to jsou oni. Tak, musíme ještě předělat barvu, tady ta tam úplně nesedí, ale víte co, já se snažím jako tu barvu, jo dobrý, dáme tuhletu, bude o něco víc to, lepší. Chroma si ne, to úplně není pěkný, tahle to se k tomu hodí, fajné, all. A tady si ještě třeba můžeme změnit krytky. Což je vidět tady, že jo, jak se to mění, ale nechám tam tu černou, protože to se k tomu hodí asi nejvíc, že jo, vzhledem k tomu, že máme černo-orange auto. OK, takže to by bylo, kola jsou snad stejný, dobrý. Jinak nic jsem asi nechangeoval, protože tady stejně nic otevřenýho nemáme, jenom ten nárazník jsem teda dal s těmhle oranžovýma mlhovkama. To by bylo a jdeme teda na jízdu. Máme teda vlastně 17 000, takže něco ještě můžeme narvat do výkonu, pokud teda něco ještě máme. Dobrý, Force Induction. Tohle je docela dobrá věc. Je to prostě turbo, no, turbocharger. Takže tenhle nám přidá zrychlení. Tady budeme mít větší zrychlení a tady větší koníky. Když tak koukám na to porovnání, tak... Turbocharger, supercharger, no tak samozřejmě, že asi si tady víc koní, ale tak čemu nám je víc koní, když tady to je prostě lepší, výhodnější, teda nejvýhodnější, teda okolo ne, ale dobrý, bereme teda tenhle ten, to by bylo, tady to všechno máme, blok motorů, rozhodně taky výborná věc, můžeme koupit už druhej, což je pohodka, 314 koní, to už je docela slušný, si myslím, že na Civica asi co. Tady máme camshaft, to úplně nevím co je, ale přidá nám to taky koně. Rozhodně samozřejmě, že to všechno nepřidává jenom koně. Cylinders heads, výfukový systém, paráda, zrychlení z 0 na 100 za 3,96, no tak co víc si přát, bitch! Suspension snow differential, hodí se, samozřejmě, že ano. Rukáv ještě nemůžeme a tady to je úplně jako nevím, no. Dobrý, to by bylo, možná bychom to mohli dát ještě trošku do driftu víc, tak a jdeme konečně najít do vídu, prudina spike, pryč, honem rychle to, odkrouhnu, tady mi závodit, tak. Takže jedem. Ojojojojoj. Zvučíček se nám s tím turbochargerem trošičku změnil. Máme to agresivnější. Ty krása, ten zvuk je top. No tak to mě poser. Ten zvuk je teda naprosto boží. Au. Ajejej. Takže někdo se nám ptal, jak je to po damageový stránce. Jak vidíte, teď jsem nakouřil do auta a... To auto vypadá skoro úplně stejně. Když to tady zkusíme ještě trošku ošťouchat. O pár věcí, tak... No, asi takhle, no. Takže moc se to nedomluví, no. Volá nám Manu. Dej mi pokoj. Dáný volání, takže... máme tady toho teďka dost. Rozhodně dost. Tady máme... Jo, Drag Race, to jsem vlastně ještě ani nehrál. Dragy přidali v aktualizaci, takže já jsem si ještě nezajezdil. Každopádně jedeme si asi zajezdit s Manu. Jdeme na Style závod, respektive to nebude Style závod, ale jmenuje se to
večeře. Takže zase asi budeme žrát. Tak uvidíme, no. Tak. Tyhle, vypadá to luxusně. Myslím, že ten levrap se taky docela pove, takže jako gratulko autorovi. Drifting is too safe. There's no buzz in it. There's not. Says who? Víte, monster, už to začíná. Well, I kind of love it and hate it. Like it hurts me to hear it bouncing off the limiter like that, but I do get a rush when I'm holding it at that sweet spot. Yeah. Okay, I'm out of here. You coming? Yeah. Okay. Peace. Later. Have a seat, man. He hates on the drift for one reason only. He sucks at it. Oh. You need a certain finesse to hold that slide or hoon with precision. It's all about riding the tipping point. Am I right or am I right? You're never wrong. Look, I get it. Apples and oranges, you know? Ah. You see, Robin here, she's got class. Got that steady hand. Spike? He be yanking on the e-brake like a teenager fresh out of driver's ed. Come on, he's not that bad, Manu. It's just a good thing his old man has deep pockets is all I'm saying. Look, we've been talking too much. I'm out. And when has that ever been a problem? Well, it's a problem. We're standing here yapping about it and not actually out there doing it. Look, I'm putting a little something together. Nothing concrete yet, but... You've had enough zen and need a little noisy chaos. Cool. I'll give you a shout. Later. Always ahead of the curve, that girl. Yeah, stuff just happens when she's around, you know? Either way, you should try your arm smoking rubber with the Ventura bass set. Yeah. I'll call you. Get you hooked up with the local scene. Naprostá ztráta, no přesně tak. Naprostá ztráta času tenhle pokec, jako dík. Takže, no dobrý, no tak můžeme je dál, jako. Jako co? No nic, dobrý, takže jedeme na Amy Build. Easy závod. Easy business samozřejmě, takže jestliže nám tady nebudu dávat samozřejmě hardy ze začátku. Protože furt, ať chcete nebo ne, jsme na začátku, ale musíte říct, že ten Civic zní fakt božsky. Střela, fakt střela. Teď jdeme na to. To co je? Boží, ten zvuk je moc. Moc to. No jedem. Run the sprint race with Amy. Jasně, brouku. Takže sprint race with Amy. Jdeme na to. Hoši, ten Civic zní fakt přepalově. To je jako fakt moc střelička. Amy za náma, dali jsme si to víc na drift, takže můžu to víc nadriftovat. O, docela pohodka. Docela pohodka. Jo, je nám to docela slušně a v pohodě, takže Amy docela asi nemá šanci. Přibyl nám teda budík ještě na boost. Respektive na to sledování toho turbo. Kam jedu? Ano, přesně tak! Kam jedu? Dobrý no, tak to se nám trošku nevyvedlo. Koukám, že damage auta na PSku to teda aspoň jako trošku něco udělalo. A teda nevím, jestli to mám nenastavený. Já se na to teda mrknu, no. Aspoň nějaký trošku naťuknutí tam právě bylo, no, a já ho tady úplně jako nevidím, takže budu muset asi ještě počekovat. Ale závod, easy v pohodě. Je mi to moc ne, protože caj, pak je to easy, no. Už to měli rek. Ne, vypadá to moc krutě ten Civic prostě.
se na to fakt musím dívat. Oh damn, tady mám luxusní natáčku. Ale si vytočíme celou, pojď. Oh yeah, nice, krása, povedla se. Dobrý, těším se na Gymkhanu, na to se samozřejmě pořídíme BMW E30. Což je pro mě naprostá srdcovka na drifty. I normálně, takže další 4 litříky, easy business. A vidíte, že to trošku rozbitý je, no, takže asi takhle, no, s tím rozbitím. Asi takhle, takže máme další level už osmičku. 8 a čtvrt teda, no. Na cajík. Musíme ještě dělat další mise pro Amy. Ale. Takže tady máme problém. Vidíte přesně Frostbite Engine, jak jede bomby. Prostě dokreslování textur. Úplně největší OP, no. Hlavně to je ta PC optimalizace, no, která teda je úplně napřed. Takže tohle nám přidali teď, momentálně. Projedete benzínkou, je to opravený. Když si pamatujete Need for Speed 2012, Most Wanted, tak tam jste projeli benzínkou a měli jste jinou barvu auta. A taky opravený, jo? To, jako tohle si mohli klidně nechat. Takže, našli jsme tady nějaký partíky, nějaký části, zadarmo, který máme, což je pohoda. Speedrun. Sprint the speedrun road with... Au, tak to bychom mohli zkusit. Tohle jak úplně nevím co je, ale je to speedrun, takže... No počkat, tak jedem to, nebo to nejedem, nebo já nevím. A tuto zatáčku si vychutnám. Aha, tak úplně ne. Tak nám to neklouže. A až teď, dobrý. Tak přece jenom to je před okolka, že jo, takže... Víte jak? Dobrý, vejfuk nám teda slušně prská, jak prskavka, každopádně kouknem na mapu, mrknem na mapu a máme tady Longhorn, to je další ukázka, bože, to si nechte, máme tady Drift Contest od Amy a na to jdem, protože aby se nám odemkly koncovky výfuku, musíme dělat mise pro Amy. A ty koncovky jsou top, protože se na ně zrovna koukáte, že jo, takže chce to co nejvobřejší koncovku, prostě japonskou, úplně totálka. Takže podstatná důležitá věc je závody pro Amy, takže zašlo nám chcať. Tyž top 2, pohodka. Jo, předokolka, ty krása. Jdeme driftovat s předokolkou. Tady nějaký závodníky, samozřejmě, že se nám počítají body za drifty. A my samozřejmě logicky musíme být první v těch bodech, nebo prostě musíme mít nejvíc z těch bodů. Tohle není moc velký závod, nebo teda okruh, budeme jezdit takhle jenom v tom přístavu, takhle malinký kolečko. Takže easy business, mi nám to asi ukáže. Ale zase ona na to má lepší auto, no. Jasný, že samozřejmě vyhráme my, protože ono se jí to tolik nebuduje, jak vidíte, jsme to mý. Oh shit. Sorry, Amy. Je zbytečný používat ručku zatím. No. Manu otravuje, Jesus. Že vidíte, že tady to je fakt easy business závod. Já jsem ani manuál nějak neposlouchal, prostě tady jezdím do kolečka jak největší retoš. A to je teda drift závod, no, náš první, teda OK, dobře, jej. No vidíte, sice jezdím do kolečka jako retoš, ale stejně jsem se trefil do nákladáku. No, na driftíky to chce samozřejmě za dokolku. A trošku s více koníkama. Bude, nebojte. Na driftíky si pořídíme M3 E30. Tak za 16 vteřin už nám to naštěstí končí. Easy business body, prostě jako fakt zatáčet tady, to je úplně lehký. Tak mu samozřejmě budou těžší závody. No, tak trošku jsme to pobřeli, nevadí. Benzínka to spraví. Benzínka, easy business, repair.
Takže další 4 litry k dobru. Teďka tam stejně asi nemáme moc co vylepšovat, takže budeme závodit, vydělávat. A pohodu. Takže skoro 9. level. Taký easy business. A teď mrknem teda, co tam máme dál. Mrknem teda, co tam máme dál, Outlaw, tady máme toho Manu, Manu, máme tady závod, další drift contest, je to taky easy, ale doufám, že to nebude to samý, jako ježdění do kolečka, to bych jako úplně nerad dělal po druhý, jako, nechci nic říkat, ale stejně jako něco říkám, že to je prostě... Vždycky prostě nechci nic říkat, ale stejně, co říkáte, víte co, takže je to prakticky blbost, když tohle říkáte. No to je fuk. Drbačka, takže jdeme na to. Find your groove. Tak pojď, Manu. Teda nevím, co má Manu za auto momentálně. A myslím si, že má nějaký bávo dokonce. No, konečně nějaký normální drift. Závod. To po městě. Co má Manu? Ukažte. Jo, Manu má tu MXu. Má tu Miatku, no, mazdičku. A to je taky předokolka, ale pokud vím dobře, nebo zado? I když já nevím. To je možná, já nevím. Těžko říct, teďka bych nechtěl pekecat. Protože vím, že zrovna týpci z Red Bullu Miatu používají jako tisícikoňovýho monstra úplně. Takže používají na drifty, no, takže já si nebudu používat před okolku, že to je blbost. Že by to bylo za dokolo? Když ono to možná je za dokolo. Tak pojď, Manu, já ti ukážu, brácho, jak se drifte s před okolkou. Hej, mi prudí. What's up, jedu závod, kotě. Zrovna nakopávám Manuovi řiď. Oh shit! No, teďka jsem nakopal řiď docela sviku. No, naštěstí tu ještě nebylo zas tak hrozný, ale tuto zatáčku jsem potrolil, takže z toho nebyly nějaký moc velký body. Babam. Nemusím to brát zkrátka, má potřebu driftovat sakra. No, ještě furt teda vedem, takže na cajk, za 30 sekund nám to končí. Takže pod driftem tady tu zatáčku. Yeah. Pod verzetkem tady. Ba. 15 sekund to ještě stihneme, možná nějaký driftík. A tady přesně pod tu zatáčku, takže tady točíme. Ježiš, to jsem získal úplně rychlost, tak... Zílený. Wow, damn. No, to by šlo. První místo je samozřejmě naše, na pohodu. 35 000 skóre, ještě nám to dokonce se zvýšilo, díky nějakému asi tomu, nevím čemu. Je tam bonus prostě, takže z toho máme nakonec 6 000. Devítka je naše, 9,5, 9¾. No vidíte, už skoro 10. level, takže jak jsem řekl, jde to fakt hodně lehce, no, ty levely prostě nahoru. Je jich celkově 70, teda jestli jsem se ještě nezmínil. Daily challenge complete, takže jsme získali 10 ještě nějakých tisíc, ničeho. Je, dobrý den, páni policajti. Já radši vypnu motor a jdu spát, jo? Dobrou. Krása, to vypadá hodně luxusně. A teď to vypadá tak zrostlícenýma světlama. No, chtělo by to nějaký nový světlo, no, jenže tady napředek snad na Civica žádný asi nejsou ani. Pokud vím, tak co tady máme dál, kouknem na Amy, hele, medium závod, ale za 7000, což je docela slušný, máme teďka 19 hadrů. Jdem na to, máme už 10. level teda, protože se nám přičetlo ještě těch 10 000 za nějaký daily challenge, takže v pohodě. Vidíte prostě, řeknu to znova, jde to fakt rychle, easy business prostě, no. Takže jdeme na to, nej mi pokoj, Manu, vidíte, tady mám prostě všichni furt, prostě bolaj. To s vámi, jestli zvládám medium závod, ale myslím si, že by to mělo jít jako bez problému.
Jedem sami asi nejspíš. Ne, tak nejedem sami, jedem s Amy. Jedem celých 9 kilometrů. Ale bude to v pohodě. Jinak teda co se týče tady té hry, já bych doporučil, jak si můžete nastavit teda to, to nastavení vozů, nebo toho ovládání na ten drift, anebo na ten grip. Grip je to, že vám to samozřejmě líp drží, že jo, v zatáčkách a tak, a drift, že vám to prostě uklouzne, že je to lepší na drifty. Ten grip si ani nemá cenu dávat, protože kotel závodu si ani nevyhrajete. A to je asi tak všechno, no, to se týče toho, to, víte co, dejte si to prostě všechno, všechno si to dávajte na ten drift, ať už prostě navíc nebo na míň, to už je podle vašeho řízení, že jo, samozřejmě, ale jak vidíte tady prostě, když to máte v tom gripu, tak tady i v nejprudčejší zatáčce, když dáte prostě drift, tak on vás to ještě zrychlí, když se vám ten drift povede, což je prostě styl tohodle, tohodle řízení, každopádně ten drift, nám rozhodně víc pomůže než ten grip, kde, kde potom to, kde to potom prostě úplně je takový nezajímavý to ovládání, hrozně jakoby, je to nedotáčivý hlavně to ovládání, což je taky blbost, že jo. A no prostě nemá cenu to vůbec dávat, že jo. Je to kravinka. Takže takhle asi. Pohodička, taháme to, máme sedmičku. Au, tak to jsem to trošku nedal. Já mám já měl přeřazeno na 7. stupeň, takže chci to říct. Je to tak mrtě předělaný. Je tam narvali 7, no fakt že jo, hoši. No tak to zírám, to zírám. Koukám no, že jako maximum otáček až na... Na 7,5, skoro na 8. Tak to je drsný no, ona se vyká docela. Dopadně Amy nás dohání. Závěrečná nějaká vrtáčka, dobrý driftík. Vidíte? Vidíte přesně tohleto. Získáte akorát v pohodě rychlost. Vy si dáte dobrý driftík a jedete si dál bez problémů. Takže pohoda! Máme vyhráno. Takže money jsou naše. 7 krásných tisíc na cajk. No a level taky. Skoro teda, no dobře. Tak jsem skoro. Brn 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 brn. Výborně. Takže zase Amy. Je jasně, you for real. Tak mrknem teda do garáže, jestli tam fakt nemáme ještě něco novýho. Nevím teda, jestli tam je něco novýho nebo ne. Možná už tam budou ty vejfuky. Nebo ty koncovky respektive. Se nadspat tu největší tam. Aby to bylo top. Tak tady máme teda ještě pár box. Elite Tuning. Jasný. Můžeme to buď to prodat. Nebo to dát na auto. Ale my bohužel na to auto nemáme. Takže to prodáme. Máme už 28 tisíc. Takže vidíte, že to fakt lítá prostě úplně bez problémů ty prachy. Tak. Hood vlastně ten. Že jo, máme tady ten. Ustí, ono to je i na tom karbonu, ale to necí. To necí. Tady to vlastně můžeme odtmavit. Ne, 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 ne. Ale dobrý, tak to zase odtmavíme. Pa, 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 pa. Víte tady, jo, máme otevřený teda blatníky. Máme tady nějaký stylíky. Tohle je to největší. Tohle se tam asi hodí nejvíc. To jsou takový mini deformace. No ne teda deformace, ale víte jak to myslím, dáme tam tohleto. Víme jak to vypadá, no vypadá to trošku líp. Teďka by se k tomu možná hodili ten poslední nárazník. I když ne, ten je prostě furt moc velký na mě, ten je takový přepálený. Dobrý, a pa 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 pa, zadní teda máme taky otevřený, tady asi nebude moc, tady máme jenom jeden, ale furt to vypadá líp, tohle rozšíření. Takže ho tam třískneme. A cajk. A koncovky bohužel furt ještě odemčený nemáme. No dobrý, takže můžeme si přetou, můžeme si přepsat. O, teďka už jde teda jako i change no bad. O, páni, tak to jsem ještě nezažil teda. Rockport, California. Dáme tam Kalifornie, ne? Dáme tam Kalifornii. Change fame.
Oho, bacha, oni tady mají i fejmy. I excel the prevail. Not Rocket Bunny. Need for speed. Haters gonna hate, dáme tam tohleto. Tak a samozřejmě si to můžeme přepsat. Což uděláme samozřejmě na klávesnici a dáme si tam třeba, já nevím, třeba vzkaz policajtům. Fucl. Dáme si tam vzkaz policajtům. Hej, C, to nejde jako, nebo co? What the fuck? Oni tam nejdou zprostý slova, nebo jako co? Dobrý no, tak si tam dáme jméno auta a budeme velký týpci. Dobrý, aspoň všichni budou vědět, že to je fakt Civic, ne? No, ok, takže tohle pro dnešní díl všechno, já se s vámi loučím, náš Civic teda taky, máme teda teďka rozšířeno, nevypadá to úplně zlé, vypadá to líp. A pokud se vám video samozřejmě líbilo, tak lajkujte, komentujte, odebírejte a uvidíme se opět v dalším partu. Nevím, jestli teďka toho Civica bude předělávat, protože se mi fakt líbí. A to je asi tak všechno. Samozřejmě nezapomeňte i Facebook fanpage dole v popisku videa. Je, já jsem ještě na něco zapomněl, mohly by být zrcátka. A ty ještě nejsou, ty jsou až na 27. OK, dobrý, tak nic. Zdar!